Izvednul ti krása, Thanos. Čím dobré. Přímo před salonem. Ale tam na těch kopcích přesně jsem se myslel tady. Prodigil, Dotr a Modra. Tam Felis s ní asi, obě dvě na značce. Ok, Felis za ní. Tady je Felis. Ej, tak tohle byl miss, všechny si to. Dostal hit tam, hit, před tebou dva hity. Za plotem, blízko. Nice. Jenom ta Felis žije. Byla vzadu víc. Jde tady vnitřkem asi jo? Tam na ten je přímo u mě u kopce, asi stáhnu. Je v kopce? Jo, je tady Felis u mě. Vlava jde. Felis je tady. Někde vlevo. No. Jo? Jo, tak já ti za chvilku. Jde mnou tady. Granát. Hit, krvací přede mnou. Chci pomoc. Ah. Záda ještě stáni se, schovej se, vyleď se. Levo. Nic. Okay. Máš granát. No, to bylo. Mají fire ammo. Tady je. Slagej asi. Nebo? Jo, přímo u mě. Dead. Vlava, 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 vlava. Nahoře nebo dole? Nevím. Blízko. Beru ty slagy jeho. Předtím už. Jeden. Druhý je vlevo, přímo někde. Přímo někde tady, asi blízko. To ani jsem nevěděl, že to je hráč. Já jsem. On se nehybal?
a klečel na barelu a jsem tady. Jeden je venku, druhý je na čistě. Musíme píknout tady toho. Zapultíkem. Dead. Zahněte. Dobré, dobré. Zabij ho, pís. Cílej. Zabijám. Tady no. Já mám furt poison division, i když nechci půjdu. Step. No to jsem... No, primary analink. Přímo za dveřma tady. Přímo pod nama. Mám lec. Jsem ho nehytl teďka? No, předtím zhytnul. Stačí. Vyhnat ho. Ten bomblec byl důležitý, no, jsem věděl, že tady někde proběh s potkem a najednou 2 metry ode mě to tam píknul, poslal mu stak do břicha. Tak, kde tady no? Ještě jeden, ty vole, jeden člověk, 340. Dole, 330 přesně. Nahoře. Venku, pojď, puš se mnou. Nechoď v nízké, mám ta pasti. Dead. To vypadá skoro jak ten, co jsme ho zapalili, to není možná, nebo je?